maličko, přátelé. Vítám vás u dalšího dílu Amerik v Česku. Dneska tady máme auto, který na našich silnicích neuvidíte úplně často. Je to Dodge Charger RT 5.7 Hemi. Dodge Charger, jak ho vidíme tady na záběrech, se vyrábí od roku 2005. Tohle je generace po faceliftu. Ono se řekne facelift, oni to zase moc tak nezměnili. Facelift byl v roce 2008. Přelom 2008-2009, kde vlastně změnili pouze interiér, zadní světla a udělali nějaký drobný kosmetický úpravy na tom autě. Zajímavosti tady tohoto konkrétního auta je to, že se vlastně jedná o čtyřkolku. Má to klasický pohon 4x4, který byl převzaný z té doby od Mercedesu. Mercedes, jak to můžete vidět, je byl klasický firmatik. Přátelé, Dodge Charger byl jeden ze tří aut pomyslné moparácké trilogie. To znamená, že koncern Chrysler v letech 2005 až 2010 v podstatě až do současnosti vyrábí modely Challenger, Charger a 300C a ty auta mají totožné podvozky, mají víceméně totožné motory, stejnou techniku, jsou na stejné platformě postaveny a je to úplně to samé, jak když třeba srovnáte první generaci Superba a v té době Volkswagenu Passatu, co se vyrábil. Bylo to úplně to samé, kdy vlastně auta měly stejné zavěšení, stejnou platformu, akorát že Superb byl vlastně delší proti tomu Passatu a stejné je to u 300C, u Challengeru a u Chargeru. S tím vlastně, že ten Challenger měl kratší rozvor, ale jinak technicky to byly naprosto totožné auta. Tady to RTčko se vyrábělo v několika modifikacích. Lišilo se to nastavením podvozku plus nějakou výbavou v interiéru. Základní verze byla označená jenom jako RT. Ta zkratka vlastně označuje Road and Track. Je to historický název ze 70. let, kdy Challengery a Chargery tady tohle to používali. Tehdy pro svoje nejostřejší verze. Dneska to je nahrazený označím SRT, což vlastně znamená Street and Racing Technology. Takže Chrysler v podstatě dneska, jakožto koncern, tímto označuje své nejsilnější modely, nebo nejsilnější auta, které mají v nabídce. Co se týče toho RTčka, tak bylo 4 základní modifikace. První byla RT, druhá byla RT+, RT Max a RT Road and Track. Ten Road and Track vždycky poznáte na první pohled, protože přední masku má v barvě vozu. Není to klasická ta chromovaná, jako tady u tohohle, ale je celá kompletně v barvě vozu. Na tom žebrování je červený znak R/T. Co se týče interiéru, tak jsou tam sportovní sedačky, které se dávaly právě do SRTčka a má to ještě dvě zajímavosti. Ten RT Road and Track měl samosvorný diferenciál vzadu. A další věc byla ta, že měl kratší převodový poměr. Byl tam jiný poměr v diferáku, takže mělo i o něco lepší zrychlení a bylo to znát celkově na té dynamice toho auta. Jo, nejvíce to přibližovalo tomu SRTčku. Pak samozřejmě kapitolou sama pro sebe byl snížený podvozek u těch RT Road and Track. Co se týče jízdních vlastností, ten Charger jede úplně stejně jako třeba to 300C. Jelikož to jsou totožné auta, tak ty jízdní vlastnosti se nějakým způsobem vůbec neliší. No, a když v tom jedu, takže můžu to srovnat, jelikož mám sám 300C ve stejné motorizaci, tak ten rozdíl tady absolutně žádný není. Jo. Sedačky jsou skoro stejný. Liší se trošku ten interiér. Ty Dodge v podstatě vždycky byly nastaveny více sportovně. To znamená, že ten interiér je takový trošku chudší. Tady toto je modelový rok 2009, což znamená, že už je po faceliftu. A je to znát samozřejmě na té palubovce a kompletně na tom interiéru, protože vlastně od roku 2005 do roku 2008 a ty Chargery měly takový, já říkám, plastový interiér. Bylo to jako opravdu docela šeredný, ale zas o tomhle tyhle auto není. Jo, to jsou takový ty prvky, když si tohle pořídíte,
který zkrátka oželíte. Jo, mě by to jako určitě nějak nevadilo, ale po tom faceliftu, co udělali v tom roce 2008, přelom 2008-2009, tak ten interiér je jako i trošku něčím jiným. Co se týče výkonu, tak tahle 5.7 má 370 koní. Je to rozdíl oproti těm 5.7, který jsem dával od roku 2005, kde ten výkon byl na nějakých 340 koních. Došlo i k mírnému zvýšení točového momentu. Ten motor v tom základu je takový pružnější. Vzpomínám si ještě u svého 300C, v době, kdy jsem tam ještě neměl žádné úpravy. Porovnám to s tím, jak to táhne tenhle konkrétní Charger, to moje 300C v té době, tak ten rozdíl tam je. A hlavně bych řekl v té pružnosti toho motoru. Jo, když za to vemu, tak to okamžité zrychlení v těch nižších otáčkách je určitě lepší. Tady ty Chargery na českých silnicích nejsou moc vidět. Je to z jednoho prostého důvodu. Vlastně koncern Chrysler v té době do Evropy dovážel pouze 300C, vlastně z té moparácké trilogie, jak už jsem říkal na začátku. A Charge byl právě určen jenom pro Spojené státy americké a pro Kanadu. Takže veškerý Chargery, co tady po Česku jezdí, nebo v podstatě v celé Evropě, tak jsou na základě individuálního dovozu. Tady toto konkrétně je kanadský model a má takovou jednu zvláštnost. Je tady rychlost elektronicky omezená na 180 km v hodině. Takže když tomu na dálnici naložíte, dostanete těch 180, tak prostě auto se sekne a dál už to nejde. Jo? Takže muselo by se to řešit nějakým čipem nebo nějakým podobným způsobem, jak případně tady tohle omezení odstranit. Tady ten Charger oproti Challengeru a je to takové auto, které je více rodinné. Je to klasický čtyřdveřový coupé. Přirovnal bych to karosářsky Mercedesu CLS. Někdo to označí jako sedan, ale já to teda za sedan rozhodně nepovažuji. Za mě je to jednoznačně čtyřdveřové kupéčko. Ty rozměry jsou dosti velký, má to přes 5 metrů na délku. Krásně se s tím jede, to pohodlný. Jak už jsem hovořil na začátku, tak tohle je čtyřkolka. To znamená, že podvozek je vyšší o 20 mm. Je to docela znát na tom autě, když takhle jako koukám spoza toho volantu, tak že člověk jakoby sedí skutečně výš. Jo? Je to zvláštní, co to jenom 2 cm, ale je to každopádně poznat. Tady ta 5.7 Hemi má to tu klasickou funkci, že to má odpojování 4 válců. To znamená, že když s tím jedete konstantní rychlostí a nepřidáváte moc plyn, tak se odpojí 4 válce, když spotřebuje paliva. Je to na té spotřebě docela znát. Hovořil jsem o tom už, když jsem vám představoval svůj Chrysler 300C. Mělo by to papírově snížit spotřebu nějakých 15-20%. Je to nevíc poznat na tom venkovském provozu nebo dálničním. Ta spotřeba je skutečně o něco dolů. No, ve městě to jako takhle nepoznáte. A je to každopádně zajímavá funkce. V dnešní době už to mají veškerý Challengery, Chargery, které jsou teda v automatu, v manuálu. Ta funkce není. A myslím si, že je to taková finta, jak se koncernu Chrysler podařilo nějakým způsobem napasovat do emisních předpisů, kterými se týká automobilky všude bombardovány. Amerika samozřejmě není výjimkou. Zaplať pánbu v těch Spojených státech mají ještě dostatek rozumu na to, že stále se tam můžou vyrábět klasické osmiválce a ty emisní normy nejsou tak uškrceny, jak tady v Evropě. Jo, tady v podstatě došlo k zániku veškerých aut, které mají více než 6 válců.
přátelé. Tak takový novodobý Charger první generace. Přestože už se nejedná o původní dvoudveřové kupé z přelomu 60. a 70. let, je to rozhodně muscle car se vším všudy, který jasně odkazuje na zlaté časy amerického automobilového průmyslu dob dávno minulých. Dokonalý agresivní design, stovka za 6 sekund a váha skoro 2 tuny jasně předurčili, že tohle auto bude skvělým prototypem pro dálniční policejní patroly po celé Americe. Často to můžete vidět v klasických amerických automobilových honíčkách, kde policajti pronásledovali nějaké uprchlíky nebo různé trestance a měli přesně tady tyhle chargery. Přestože sdílí v podstatě veškerou elektroniku, podvozek a převodovku s Mercedesem, je to za mě jedno z nejpovedenějších amerických aut minulého desetiletí. Za vše konec konců i hovoří statistiky s množstvím prodaných kusů v Americe a Kanadě. Pokud uvažujete nad pořízením nějaké současné full-size Ameriky, Charger je rozhodně tou perfektní volbou.